Tak teď se dá, teď budeme skládat dokupy ten kvadratický solární rovinoměr. Tohle to přímo slouží k měření úhlu sklonu slunce proti tečně zemské osy. Teď se to teprve naladí, teď se to teprve zaměří. To je vlastně ten rozdíl vodováhy oproti spočítaný astronomický rovině. Jsme nedaleko Rychnova nad Kněžnou u osady Kačerov. Právě tady má být nejzáhadnější gravitační anomálie u nás. Podle jedněch optický klam, podle druhých místo, kde funguje zemská gravitace tak trochu šejdrem. A když na mírném klesání zastavíte auto a odbrzdíte, začne opravdu couvat do kopce. Použít na odhalení gravitační anomálie klasickou vodováhu prý nemá smysl. Anomálie totiž zkreslí i výsledek vodováhy. Chce to použít něco, co změří rovinu a gravitaci to vůbec nepotřebuje. Tohle to bude kvadratický solární rovinoměr. Na téhle věci se podle polohy z GPSky a speciální aplikace zadá přesná výška slunce nad obzorem a když se pak slunce vyrovná v hledáčku, dostaneme astronomickou rovinu. Teď se to teprve naladí, teď se to teprve zaměří proti slunci. Jenže ono to dnes s tím sluncem nebude tak jednoduché. Kromě toho, že jsme na větrné hůrce a pekelně fouká, slunce se ukáže jen sem tam na okamžik. Prozatím se tedy budeme věnovat amatérským pokusům. Nohy tady prostě cítí něco jiného, než co vidí oko. Vám to připadá z kopce? Teď jdeme krásně z kopce a jde se lehce, jako jdeš fakt z kopce. A když jdu takhle, tak cítím, jak jdu do... Podle oka koukám na vrchol kopce a když mi odpustíte malý neplánovaný product placement, tak se dívejte. Gravitace skutečně láhev vytahuje k domnělému vrcholu. Vyzkouším ještě digitální vodováhu. Aby to bylo ještě zapeklitější, tak digitální přístroj si myslí, že jsme na rovině. Něco by mohla napovědět ještě mapa, není sice úplně podrobná, nicméně i tato tady vidí jako rovinu. Tak proč tu ty flašky tak blbnou? Až vyjde slunce, tak zanesu přesnou polohu slunce proti horizontu do tohoto zařízení a chytnu a vlastně zaměřím slunce na tomhletom stínítku na matnici a budu mít přesně spočítanou a zaměřenou rovinu v tomhletom zařízení a budeme moct odečítat rozdíl mezi astronomickou a skutečnou rovinou. A slunce se za nějaký čas, tedy na chvíli, skutečně umoudřilo. Takže teďka máme momentálně 62 stupňů a 24 minut, takže to zaneseme tady, 62 stupňů 24 minut. Chvilka napětí a první výsledek ukazuje, že tady skutečně něco nesedí. Takže tohleto je astronomická rovina. A samozřejmě teď už z prvního pohledu už je vidět, že prostě ta astronomická rovina. Teď momentálně to ukazuje to, že to není optický klam a že to skutečně ten kopec podle spočítané astronomické roviny je do kopce. Takže podle astronomického přístroje je tohle rovina a to před námi je skutečně kopec, ale koulejí se do něj lahve. To je nahoru, no. To znamená, že to jde skutečně do kopce. A ten sklon je opravdu markantní. Uděláme ještě jeden pokus. Tohle zařízení má v sobě totiž taky vodováhu. Pokud je to s gravitací nějak jinak, měla by se ukázat odchylka. Tak. 3,
jeden a půl, teď je to tak rozdíl 1,5. Teď je rozdíl mezi astronomickou rovinou a sklonem kopce, což je vyjádřený vodováhou, zachycený vodováhou, tak ten rozdíl je 1,5 bodu. Je to přibližně jeden bod, je přibližně 1 cm. Nechce se mi tomu tak jednoduše věřit a chci to vidět taky. Na jedné straně tady... A na jedné straně to tady, takže to je nějaká dvojka? Tak. 2,5. Na druhé straně... tady je to nějak... Tady je to takhle, tady je to níž. Tady je to právě, no. Aha. A to je právě ten rozdíl. Moc nám nepomůže ani pomocný výzkum u projíždějících cyklistů. Jak se vám šlape, do kopce nebo z kopce? Obojí. Teď mi povězte, šlapete do kopce nebo z kopce? Proti větru, takže to je úplně jedno. Dobře, připustme, že tohle je třeba kopec s anomálií. Já udělám ještě jeden testík. Nechám stativ ve stejné vejšce a schválně potom poprosím zase o lehký povotočení. Vyrovnal jsem si stativ pod kamerou, aby byl v jedné výšce s ramenem přístroje. Jestli je tohleto kopec nahoru, stačí popojit pár desítek metrů a budu se na rameno koukat z vrchu. Už jo. Tak jo. Tak jako vtip dobrý, podle toho je to vodorovně. Jo. Takže by se nemělo nic nikam kutálet. Čím delší dobu to tu člověk zkoumá, tím méně moudrý z toho je. Připustme, že když se mapa, digitální vodováha, astronomický přístroj i doplňkový pokus s odstupem shodnou, že to tady je rovina, tak je to rovina skutečně. Ale v tom případě se po ní nemá nic koulet, natož potom zrychlovat. Řekněme, takový ty hrubý body, v hrubých bodech by se to dalo zkonstatovat. Řekl bych, že stěžejní je, že jsme momentálně dosáhli měření. V měření jsme dosáhli toho, že jsme zjistili, že tady podle vypočtených hodnot z aplikace je tady skutečně rozdíl a opravdu ta vodováha momentálně podle té aplikace fixluje. Opravdu je tady naměřená anomálie. A nějakým způsobem se to rozchází. A to je ta základní věc, která nás zajímá. Pokud se shodneme, že tady anomálie skutečně je a že to mým podezřívavým laickým pohledem tak skutečně vypadá, potom se musím ptát proč. Jedno z hlavních vysvětlení může být to, že tady může působit půdní voda. Půdní voda, složení podloží, geologické zlomy. Všechno jsou to ale na první pohled dost divoké teorie. K nalezení vysvětlení, proč tu vodováha ukazuje odchylku 1,5 cm na metr, je přeci jenom daleko. Mám obrovskou radost, že se nám to i dnes podařilo zhodnotit, že ten rozdíl, že ta anomálie tady skutečně působí a že jsme tady naměřili opravdu rozdíl oproti ty vodováze.